V dnešním videu se podíváme na to, jak jsme předělávali naše studio a jak jsme předělávali stůl, nebo vlastně není to úplně naše studio, je to prostě jeden pokoj, kde máme vlastně naše věci, produkty a kde to všechno vyrábíme. A jelikož prostě tam bylo tak málo místa, tak jsme si prostě řekli, že potřebujeme větší stůl, protože ten stůl, který máme tam teď, nebo který jsme tam měli vlastně, tak byl nevyhovující, protože prostě klávesnice zabírala nejvíce místa a prostě nešlo tam nic moc dělat. Takže jsme si řekli, že potřebujeme novej. No a tak tady vidíte nějaký timeless toho, jak vlastně vyklízím veškeré poličky a všechno, protože prostě tam toho bylo hodně a potřebovalo to všechno odníst a jelikož jednu celou skříňku jsme používali jako skříňku na jídlo, tak prostě, chápete, prostě všichni potřebujeme jídelní skříňku, aby jsme mohli papkat mňamínky. Takže ahoj, ukazovala jsem vám tady záběry toho, jak vyklízím tu skříň a veškerý bordel. Ještě tady zbývá televize, ale to neunesu, takže to počkám na přítele, který jel teď z toho Baumaxu, nevím, je to z toho, já si to pořád pletu. Nicméně čekáme na to, až přiveze desku, aby jsme mohli udělat nový pracovní stůl. Dole máme už z IKEA různé poličky, takže na to se těším a ukážu vám, jak to pak bude vypadat. Takže snad se vám to bude líbit, protože tady na tom prostě, na tomhle stole to už prostě se nedá pracovat, protože prostě je malej a tam, když dáte klávesnici, tak prostě už nic jiného neuděláte, takže tak. A já, jelikož a protože nemám teď co dělat, tak jsem se rozhodla, že si budu dát jídlo. Mám dole polívku, takže si jdu dát polívku. Vezmu ledva se sebou, why not. Ještě vám ukážu, co máme za skřínky. Ty mám dole teda. Vám ukážu. Jsou z IKEA a koupil jsem prostě Alex. Šuplíky. A jednu skřínku. Prostě klasika. To se znáte, no. Náš dům. Tady jsou dementní úhel, počkat. Já si přehodím kameru. Mám 2 krabice, což je pěkně na hovno ukázaný. Samozřejmě, protože tady jsou. Prostě tady, že jo, klasická Alex se šuplíkama a pak tady máme Alex se skříňkou. Líbily se nám hlavně kvůli tomu, že jsou jakoby dost hluboký, takže to hezky bude držet na tom ta deska toho stolu. A jo. No a teď si jdu dělat jídlo. Je dobré mít muže, co si budem. Takže ten přiveze tu desku s tátou a pak odvezou ty věci, co mám nahoře, ty police, skříně a všechno. A budu mít krásný stůl, jo, doufám, že se nic nepokazí, protože vždycky, když my něco děláme, tak se všechno pokazí. Koukám tady do lednice úplně zbytečně. Takže update, přišel můj přítel s jeho tátou, vyklidili tady ten stůl, takže už zbývá jenom odníst tenhle stůl a tenhle stůl. A jo, můžeme pracovat. Ale samozřejmě pracujeme prostě večer. A tady máme ty desky na ten stůl. Takhle bude vypadat náš stůl. Takovýhle pěkný dřevěný. A pod tím budou klasicky bílé ty poličky, které jsme si ukazovali. Takže tak. Máme tu muže. To je tak kokocký. Zmrdí z IKEA. Au! Vy to půjde na YouTube přece. Musí být. Já pořád můžu nadávat na IKEA. Budeš to pípat, jo, potom? No, zipíš. Tak jo. Au. Nechceš si to položit, aby to nespadlo? No, nemůžu to položit. Tak já budu tady natáčet. Jsem zlomil čepel. Cože jsi? Zlomil čepel. Aspoň, že jsi zlomil tom věc. A tak ruku. Jej. Jo. Co s tím mám jako dělat? Je to tvé? Doslova krásně otevřeno. Dokonalý. Určitě. Tak my teď jdeme skládat a ukážeme vám to, až to bude složený, protože si nemyslím, že koukat na to, jak to skládáme, bude jakkoliv přínosný. Tak, mi to Lego pytlík. Lego pytlík je tady vysypaný. Aha, tak mi dej 6, prosím tě,
Hmožděnkových šňuplošníků. Hmoždinkových šnuplošníků. Jo, 6. Tohle je hmoždinkový šnuplošník? Samozřejmě. Jo. To jsou dobrá. 6, jo? Jo. 2, 3, 4, 5, 6. Tady. A 50 korun. Děkuji. Na fakturu. Jo. A připrav si rovnou 12 dřevošťouchů. Bez faktury to bude 10 korun. 12. Kolik? Čeho? 12 dřevošťouchů. 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tak prostě řeknu všechny, ne? No. A jeden spadnul. No, připrav, říkám. No, teď jsou připravený. Já nechci ještě. Nechci. Jo, zatím máme skoro hotovou kuličku. Co říkáš za to na IKEA? Ty vole, lepší, co to nám kupoval? Nábytek SK, ty píčo, vole. Já nevím, co to bylo. Já jsem něco slovenskýho, ty vole, cokoliv než to. Skvělý poličky si IKEA doporučujeme 10 z 10. Alex. Alex. Proč je to nejprodávanější věc, co mají? Krásně se to skládá. Je to symetrický hlavně, ty vole. Proč všechno není symetrické? A já si to můžu sedět a můžu jenom koukat, takže to je skvělý. Já podávám šroubky, já mám velkou zodpovědnost. Že jo? Jsi šikovnej. Máš asi podobnou roli ve druhé světové jako Nový Zéland. Dobře, to jsem nepochopila. Ale dobře. Důležitý point, na jakou stranu jsem bys to otvíral? No to nevím, to si vymyslete. No, to vlastně jenom prohodím potom na záda. Nic, dobrý, neřešeno. První skřínka hotová. Takhle je otevírací a Jsi v pohodě? Ne. Tak, skřínka. Tady my jsme ji udělali opačně, protože jsme možná budeme ještě vrtat nahoru. No to je jedno, prostě bude pod stolem, takže to nebude vidět, takže tak. A tady děláme teď šuplíkovou Alex. Alex. A to se asi nechne, to je tvoje věc. Já vím, kde máš Lego. Jo, děkuji, Lego, to je moje. Já jdu zase dělat šroubkovou princeznu. Šuplíky! Tolik šuplíků! Tolik šuplíků! Víš, co šuplíky děláš ty? Ne, šuplíky děláš ty. Šuplíky děláš ty. Ne, ty miluješ šuplíky. Já nesnáším šuplíky. Já miluji šuplíky, já to úplně vidím. Já vidím, jak miluješ šuplíky. Ty úplně jsi takový šuplíkový šuplík. Já se potom zavřu do toho šuplíku. Tak jo. To řekni, jak moc miluješ šuplíky. No šuplíky jsou v pohodě, ono to tam už je. Oni jsou absolutně, drží to pěkně teda divně, ale už to tam je, nemusím dělat šuplíky, já si fucking... Aspoň vidíš, proč to je nejprodávanější. Já to chápu, tohle to bych koupil ráno ještě jednou čistým kutom, bych nemusel dělat šuplíky znova. Ale já jsem myslela, že nemáš rád dělání těch šuplíků jako takových. Jak myslíš? Jako šuplíků, ne že vrtání těchto těch šuplíků. Ne, tyhle ty lišky jsou na těch šuplících úplně to nejhorší. Samotný šuplík, jako udělat ten rámec, tu konstrukci, pohoda, to je jak skříň, jo. Praktický ližinky, jo, to je... No vidíš, už tam máš ližinky. Cool. Jsi šťastný? Já jsem velice šťastný. Miluješ IKEA, jo? No reálně jdem si koupit, jdem si koupit další. IKEA lovers. Že jsem sponsorship? Za co? Že je IKEA cool? Jo, no, nevím. Dostaneš možná kuličky zdarma. To byl hodně lepší. A veganský nugetky XD. Matuješ, jak jsi zdával ty veganský nugetky? A nevím, o čem mluvíš naštěstí. Dobře. Tak jo. Hlavně to nesmíš pokazit, abys ty šuplíky neměl špatně. Šuplíkům ještě jsem se nedostal naštěstí. Dobře. Tak jo. Tohle video stříháš ty, by the way, jo? Že to budeš stříhat tady to video. Já dělám šuplíky. No, a já točím. A dělám tady... Lego. Lego. To je komplexní, chápu. To je velmi komplexní. Já jsem tady úplně busy. Jo. Skřínka hotová. Tady máme šuplíkovou. Tady ti to trošku odstává teda. Co? Tady, hele.
No on byl trošku křivej, no. To si myslím, že je chyba. Určitě. To už mi při instalaci šlo jít. Jako nevím, tohle je značně levnější než tamhle. To nevím, proč já budu. Tak, šuplíky máme krásný, úžasný, dokonalý a teď jdeme dělat co, Bubi? Stůl! Stůl. Musíš dát pryč ty prodlužky. Pozor, tam je ten kabel. No, chci tu mít co nejméně bordíku. Jo. Řešili jsme problém, zjistili jsme, že jsme nepoužili jedny šroubky, takže jsme sem nainstalovali ještě tyhle věci. Co mi k tomu řekneš ty, člověku, který hledá v návodech? Jsem šikovný, on to je přesně co myslel. Musíme tam dát nožičky. Jo, nožičky, jdeme tam dát nožičky. Tak, update Bubi. Máme stůl? Máme skoro stůl, takhle to bude vypadat. Ještě tady potřebujeme dodělat to L-ko. Sem dáme takhle potom ty věci, tady to se ještě zašoupne, ale všechno se to ještě doladí, ale cca takto. Máme stůl, ještě tady bude teda toto. Jaký dáme? Nechceš jít doprostřed? Doprostřed? No. Proč doprostřed? No jako takhle? To je bude na zdi držet. Aha, no tak jde jak. Tak jo, dobře. Takže tady máme stůl, tamhle se to vrtá a takhle nějak to bude vypadat. Takže takhle vypadá náš finální stůl. Je to o tolik prostornější, lepší. Tamhle ještě chceme koupit 3D tiskárnu a tady prostě ten stůl. A tady ještě ty skříňky jsou trošku nakřivo, protože to ještě tady potřebujeme dorovnat, protože tady i nám schne ta lištička, kterou tady máme nalepenou. Ale jinak takhle už je to finální, krásný. Zlato, co si o tom myslíš? Potřebuji dovolenou. Máš dovolenou. Jo. Tak tady úplně se nám bude dělat biznis úplně krásně. Je to úplně boží, úžasný, krásný a nádherný. Takže tak. No a když jsme postavili ten stůl, tak já jsem měla takový sen, nebo prostě viděla jsem to všude na TikToku, že lidi, co prostě mají, nevím, samolepkový podnikání a podnikání obecně, tak používají z IKEA takovou nástěnku, která mi přijde absolutně dokonalá a přijde mi úplně nejvíc praktická a je to modulární, takže si to můžete přizpůsobit, jak jenom chcete. A prostě asi víte, o čem mluvím, prostě je všude, všichni mají. A já jsem ji potřebovala samozřejmě taky, protože miluju praktické věci a tohle bylo nejvíc praktický, co jsem jako kdy viděla. A přijde mi to úplně skvělý. Takže jsme byli proto. Tady vidíte asi nějaký timelapse toho, jak jsme chodili po IKEA a hledali jsme to tam a vybírali, co všechno chceme a co všechno potřebujeme dát na tu nástěnku a tak. Miluji ji. Už teď vám to můžu říct. A teď uvidíte to, jak jsme vlastně to vrtali a tak. A je to super. Nemyslím si, že existuje něco lepšího než tohle. A pokud prostě potřebujete domů nějakou nástěnku a rozhodujete se jakou, tak vám tohle můžu doporučit, protože tolik věcí, které si na to můžete dát a myslím si, že pokud třeba máte 3D tiskárnu nebo jste šikovný a máte rádi DIY věci, tak si myslím, že ta polička, teda nástěnka pro vás bude skvělá a budete si ji moct vlastně vytunit i úplně jako podle svýho a prostě je to super. Prostě je to jenom obyčejná dřevěná nástěnka, která je extrémně levná, snad stála 300 nebo tak něco a můžete si na ní dát cokoliv, prostě jsou v ní dírky a prostě si tam zavěsíte a je to. Já vím, není to nic jako revolučního, ale prostě je to super, co si budem. A navíc je skvělý, že ji nemusíte ani vrtat do stěny, ale můžete si ji prostě položit na stůl, jsou k tomu takové nožičky a přijde mi to super i třeba, když byste třeba chodili na trhy, tak já až jednou půjdu, tak určitě si koupím další a použiju ji jako display třeba na moje klíčenky, které mimochodem jsou na e-shopu, takže pokud byste chtěli krásnou kočičí klíčenku, z kterých jsem úplně obses, jsou tam i na nich třpytky nebo klíčenku, která je absolutně rozkošná, tak jsou na e-shopu. Takže se běžte podívat, prosím, objednejte si. Uděláte mi extrémní radost. Nicméně, tohle to bylo tady takové okýnko. A můžeme se vrátit zpátky k tomu, jak je ta nástěnka úžasná. Rozluč se s našimi sledujícími. Ahoj.